opatrně. Ježišmarja, co to s ním děláš? Ona totiž necítí, ale měla by to ze spoda cítit. Já ji nechám bez té podložky teda. Dětinko, a kde jsou ostatní? Hele, miminka. Tady trošku krvičky. No a kde vemeš ostatní? Kam dáš zbytek? Kam dáš zbytek? Ježišmarja, tyjo. Počkej, Dětinko, položu, teď mu ublížíš. To není hračka už. Půjď dej mi ho, půjď ho mamince. A pojď sem, pojď. Tak. Hele, tady je miminko. Tady na tomu jednomu teče dost. Já už ho nese zpátky, ale. Počkej. Tak je šikovná, taká už teď se. Ale jaké hubená.